Čau, šeci. Kur... Já nemůžem jít zase do nemocnice. Pojdem pomalu. Já jsem v nemocnici každý stream, chápeš? Já jsem v nemocnici každý stream. To je někdo u tebe? Ne. A možná se sem přišel na to či... Čo? Tak to je Aaron. Prši, ty vole. Co? Aaron? Ty jsi na mě zapomněl. Čím jsi to přijel, ty kofte, ty vole? No stopem, vole. Co? Jak stopet, když jsi stopnul počkej, po paláře? Počkej, ještě vydrž chvíli. Co to máš? Ten... Kecáš, ty vole, jak stopem, ty vole. No stopem si měl. Nežer furt. Já si to chci dojíst, vole, teď mi to koupil tam kam. To je extrém. Kámo, ty jsi extrém. A super, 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 děkuji velmi pěkně. Ale to mi dal jiné ceny. Bureš. Proč? Čak bureš to je. Bureš, no nazdar, to čo máš zase za auto, prosím tě. Kámo, kde ty na to bereš? Povedz mi. To mám z dovozu. Kam zas išel ten Markus, jak jsem svoje love? Lomeno mi bere. Přepočili jsi. 15 litrov! Kurne, tak se mi to lúbí. Ty vole, co to máte na sobě? More, to je na DJovinu, na Čudžek. Serus. To je tvoj DJ? Jo, DJ Lucky. Zdravíčku! Zdravím. Došel jsem na party. Já mám při sebe zbraň. Že co našel, Lomeno du? Party! Bureš! Potrebujem odvěz, hej, potrebujem odvěz. A já jsem na motorku a vonku prší, jak svinia. Policajti. Nie, nie! Toto je moja prvá pokuta, chat. Toto je moja prvá pokuta. Chat. To je extrém. Markus, idem spať. Čau. Počkej. Vybavené. Seru na vás, jdu domů. Ne, nebuď kokot, ty vole. Čau, Jaxi. Už mám toho fakt akurát dosť. Ale nič tak kurva, tak já tu jebem sa tu s motorkami jako kokot pol dňa, teraz všetci sem dojdu, do 50 000 ľudí si dojde robiť motorky a ten môj plešatý mrtvý šéf kokot tu behá pol dňa, ho není vidno v robote a zrazu sem nakráča, kurva. Zdej dve, tak? Víš, je taková kundičku. Já jsem tu nejsem za auto, nejsem ničeho, že nevěděl ani z baráku, který není kurva tvůj, jdi do piči, Jaxi, jsi na sedu, ty špůj, je ty jedna štětko dosraná, a jsi neposradej, já jsem si nebyl musí péro. Klud budeš, klud. Aaaa, kur... Kurva! Tak si úplně v prdeli, buze rád vystup kokot. Sorry, že jsem na vás vyletěl, ale... Hele, Jaxi, říš takhle. Bacha na Bureše, vždycky kdo s ním jede, ten se vybůrá, vole. Ale ne, já jedu podobně, já si jedu vždy. A Bureš prostě to strhne, ej, promiň, jo, že takhle, ale... Pohodě, ale... počúvaj ma, frajerko, ne, nemáš náhodou nějaké ťažné zariadenie v tom autě, lebo nemůžem nastoupit kvůli tomu stánku. Ty, já ti to odtlačím, bacha. Pojdem na to. A to je dobrý, to já zvládnu. Ty sračko, přestaň mě udávat. Oh, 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 oh. Hej, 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 klud, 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 klud. Klud, klud, klud. Máš tady drinky? Jasné, Big J, děkujem velmi pěkně za obťah. Kurva, Bureš! To je krte. Co se vytráží? Já ti říkal, vole, s Burešem do auta nelez. Mějte se, zdár. Ježi, jak se má tý BMW? Moje? Pořád? Rozmrdaný, to nejnustá červená! Tak nesnáším. Ne, bych, že je v pohodě, ale jízdí ty... Musím ho vytuningovat prostě, musíme vytuningovat. Čapičku dole, Patrik. Pozrite se na to, to není všetko, kapotka se zatvára automaticky. Poďte ale dnu, poďte ďalej, pozrite se, sadnite si. Krásný kožený interiér so zelenými doplnkami, to je všetko. U, jak to búcha, jak to búcha, uhuhu! A ta kapotka? Díky moc. Díky pre boha, kurva, koľko stála ta kapota? Pozrite sa na ty kolesa, bože! To je... To je krása. Ty vole, to tam se žerala. Toho vozička, kurva! Vozičkara! Uma! Jsi v pohodě, jsi v pohodě? Koko, kurven, pička. Ty kurva. Bureš. Mám auto v sračku. Co se stalo? Ti domorodci asi jak úplně k***, chápeš? Pane bože. Proč jsi proti směru, Bureš? Máš píču. Lebo za... Já to vybavím, pripravím ich tu a môžeš dojsť aj so šéfom, aby si ich prevzali, OK? Dobrý. Dobre. No a to ja mám farbiť motorky, tak ja dojdem do servisu a ja si to mám sám na farbu. To je u mne doma, vole. Čo jo? Vidíte sa na Twitter. The no one no. Oho. Tak jebe ti!
Dobre, to sa spávnilo auto predo mnou. To vôbec. Keď mne domů, tam podívať. OK, môžem. Máš tak obrovské plecia, že ma za chvíľku vykoť. Jo, ti kokso, normálne. Big J, vstávame. Big J. Dobrý, ale. Dobré ráno. Tak ja ho zoberám za to. Nemu máš búchačku? Mám taser u seba. Taser? Jo. Ja taser nemám, no. Kdo? Počkej, možeš, nechoď tam. Aha, on tam stojí, fakt? Kontrolujte si, jo. Hej, odeď se. Ty vole, co tady kurva děláš, že jsi mě vyděsil? A to je šuva! Ak máte po cestě shop... No, tak na sebe jdem. Ďakujem. Víte čo, ja vám skrižím plány a ideme tam rovno. Nie, nie, prosím, nerobte to. Jirka povedal, že tam... Máme 120 tisíc a 115 tisíc. Mám ti 15. To je veľká sleva, no. Tuto kto? Čet! Poďte do vnitra. Range Rover bude náš. Počkaj, počkaj, počkaj. Počkaj, počkaj, počkaj. Počkej, tohle je ono? To ako nemyslíš vážne toto? To ako nie, to ako v žiadnom prípade ja tam nebudem si sadať a štartovať, lebo odídem cez to sklo. Ou, ou, ou! Jo, ne. Kajda display, ne? To je, jak si tomu říká, to je normálne Unreal, to je z nejaký hry, ne? Pusti ho do toho, prosím ťa, Big J, pusti ho do toho, lebo ty, ja neviem. A co to je, Mojžiš teda? Všetci si tam sadnite, okrem ja, kurva! No, to není display, ale... Ty myslíš, to mu se tak říká, vole, to mu... Že budu se tu hádat o čísielkách na čelnom skole. Můžeme robiť test drive, jak chcete. Nie, ďakujem. Jedem. Nejdem nikam. Dělej, pojď. No, dobré. Počkej, to proč řídí Big J, proč ne Jack? Počkej, já to kupuju za 10, jak ne. Jirko, to nemůžeš mať vy jako služobné auto, lebo já se v něm budem vozit, chápeš? Oh. Ty vole, až toho spadla tam značka, vole. Tak vole, paň. Dej tomu napít, že se tak chce, ty vole, dej napít, vole. Nenabúrať, jako. Ale ten zvuk je dobrý, ty vole. To je to... Je to praská, hoši. Ty vole. To je krásný. A to proč kurva to... Uhuhu! To má maximálku tohle. Ty vole. No, tak... V pohode, treba všetko otestovať. No, tak... No, vyťaňujeme ešte ten jeden Range Rover, ale to není tak super, jak ten to. Tak ja vám to tu nechám, už si to tam zaparkujte. Jo, zaparkujem si. Akože ja by som vám to tam pohodil, ale viete, ako by to dopadlo. Tak jebe ti, dáš pár motorek a je to doma. Keď ma Markus bude ojebávať o províziu, tak nič nebude doma. Ooooo, fúha, no viete čo, tak toto je oproti tomu predošlému absolútny otras. No, tiež si myslím, je to grc, no. Fuj. Ale ty bíjí kola. To je otras! Toto je otras, chat! A dostávaš 50, už tak ťa ojebala si o 10 tisíc, neplatí ti nič, dal by som mu CK, kápo. Uff! No jo. Lambo, za koľko? Za 250 tisíc. Dobre, berem 4. Výborné autíčko. Je to limitovaná edícia, máme zatiaľ iba jedno auto na sklade momentálne. Tak ja prídem tak za 40 rokov, ne? Tesla máte taky tady? Ako myslíte, že by sa zachovali, keby nastúpim do auta a jebnem to cez to veľké sklo? Čau, čau. Toto je otras, no. To si kupuješ ne kvůli tomu, jak to vypadá, ale kvůli tomu, kam s tím... Jasné, že si kupuješ motorku pre to, jak vyzerá. No to osobně by som ja nikomu nepredal, možná jakému Vandrákovi, ale nie pánom. Toto? No já vám dám peniaze, abyste si to zobrali. Kolik mi dáš, to vemu? Tak mi to dej. Vôbec. Kolik stojí tato? Nemám katalog, ten můj drblý šéf mi furt nedal katalog. Pohodlná je, ale no nevím, já by som na tom to nejazdil. Ale pozor, keď to zdvihneš nazad, neprekvěca dozadu, je ľahká celkom. Vole. Viete čo, pán Mojžiš, mohli by ste mi pojičať 120 tisíc, také pekné auto som dneska videl. Oh, sorry. Á! Muchu si mal, bureš na čele. Dobre. No, počuj, mne došiel benzín, počkám ťa pod tým kolesom veľkým. Ľudská mi píše, si aký had, začína mať na tvoju postavu nervičky, vidíš karma, došiel ti benzín za to.
Proč tvoja postava chodí jak bukvica? Však normálne chodí jak král. Jaj, no ja som práve išiel s Burešom na hotdog. Ah! Lebo mi dlžal hotdog jeden. O, tak toto je iná kára. Tu by poslal táta. Poslal táta? Jo. Mne tvoj táta nechce poslať tiež niečo podobné? Neviem, co dělá tvůj táta, tak už nepošle tvůj táta něco. No lebo můj táta, ani nepoznám svojho tátu. Aha, máma? Těž bohužel nepoznám, no. Wow, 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 ok, ok. O, počkaj, bo zozadu moc nie, lebo dokrcám sa. To, keď si naložíš dáku slečnu do auta, tak ti může celkom pomoct, čo? O... Ježiš! Jirka! Jsi v pohodě? V poriadku, ještě, že máš tu helmu na sebe. Ještě mám helmu, no, dobrý, v pohodě. Jsem ti ukázal takový trik a zatázal za to. No pekne, ale rozjebal si značku. No to je vadíčo. Já si myslím, že má Markus ojebal. Proč myslíš? Lebo mi neplatí provizie a vždy, keď od něho chcem peniaze za provizie, tak prostě se na to nějako vyhovorí, veš? Hele, se mnou splatí dobře, já tu práci mám rád, ale já ještě bokem mám svůj jeden kšet. Ale čo? Není to úplně jako věc, která by, o které by měli lidi vědět. OK. Chci jenom zeptat, jak jsi na tom s těma věcma. Tak pozri se, já si myslím, že jsem spolahlivý člověk a jako se hovorí, je zlé robit si silných nepřátelů. Aspoň tím se riadím. Takže jak si myslíš, že si pustím hubu na špacír a začnem vyprávať lidem, koho stretnem, čo ty máš za nějaký bokový biznis, myslím si, že by mi to viac uškodilo, ako pomohlo. Chápem tak to, ne. Nepoznáme se tak dlho, nemusíš Uvidíme. Mi věřit, můžeš mi věřit.